Jak se na konci příběhu dozvídáme, Harry v sobě skoro celý život nevědomky nosil část duše Lorda Voldemorta, díky které získal třeba schopnost mluvit s hady. Kromě toho ale udržoval pána zla při životě, stejně jako jeho další vitály, které však na rozdíl od tohoto vytvořil úmyslně. Také víme, že Harryho museli vychovávat jeho jediní příbuzní, manželé Dursleyovi, kteří se k němu celou dobu chovali velmi ošklivě. Byla to ale jen jejich chyba a skutečně takoví byli? Nebo na ně působila část duše, kterou v sobě Harry nosil? S touhle teorií se setkávám snad od počátku mé tvorby na YouTube, co se týče kanálu Cage Dragon. A o tom, jestli Vitál měl na Dursleyovi skutečně takový vliv, budeme spekulovat v dnešní Potrově hodince. Na začátku bychom si měli v rychlosti vysvětlit, o co se tahle teorie vůbec opírá. Především z 2. a 7. dílu víme, že Vitál může na kouzelníka či čarodějku velmi výrazně působit, pokud je s ním pravidelně v kontaktu. U deníku, který ovládl Ginny, je to složitější. Byl nejspíše i upraven černou magií, aby se pokusil využít osobu, která ho začne využívat k tomu, aby otevřela tajemnou komnatu. A nemusela to být prostě jen samotná část duše, která se o to pokoušela, ale byly to různé temné síly, které tam Voldemort připravil. I tak je ale jasné, jak moc dokázal mladíčké Ginny ovlivnit Vitál život. U medailonku, který hlavní trojice nosila na krku, už je to ale zjevné. Ten žádnými dalšími dodatečnými ochrannými opatřeními zabezpečen nebyl. Pokud tedy samozřejmě nepočítám jeho skrýž. Když jej měli Harry, Ron nebo Hermiona na sobě, daleko více se jich držely negativní emoce, měli problémy s některými kouzly a celkově dny s ním na krku pro ně byly až nesnesitelné. Je pak otázkou, jestli by tyto efekty dokázaly způsobit i ostatní vitály. Prsten byl zničen téměř okamžitě po nalezení. To samé platí pro diadém a hada na Ginny, který pochopitelně nikdy nebyl v blízkosti hlavní trojice déle než pár minut. Jedinou další výjimkou je pohárek Helgy z Mrzimoru, který byl v držení trojice relativně dlouho. Jen byl ukryt v kabelce Hermiony a nezdálo se, že by to ji nebo někoho jiného jakkoliv ovlivňovalo. Je tedy jasné, že s kouskem duše musíte mít pravděpodobně dlouhodobé spojení a čím déle jej máte, tím tady tento problém sílí. Druhá možnost je obětovat mu část samo sebe, tak jako to dělala Ginny, když si do něj vylévala své srdce. Doposud nám tedy vychází, že pokud se Vitálu vystavíme dlouhodobě, nebo jej budeme nosit přímo na sobě, dokáže způsobit výrazné změny ve vašem chování. Je tedy možné, aby Vitál v Harrym ovlivnil jeho příbuzné natolik, že ji nenáviděli? V domě s ním trávili v podstatě každý den, tedy samozřejmě až do jeho odjezdu do školy čar a kouzel v Bradavicích. A po celé dětství na něj byli zlí, využívali ho především v jakékoliv nepříjemné práci, kterou jejich synáček prostě dělat odmítal, a nedopřáli mu za celou dobu žádnou radost. Byť to posud působí celkem logicky, já tento názor nezastávám a podle mě to rozhodně nebyl důvod, proč Dursleyovi byli k Harrymu tak zlí. V prvé řadě by Vitál měl jejich chování ovlivnit natolik, že by stejný přístup měli ke všem, i mezi sebou navzájem. Nebyli sice příkladem lidí, kteří mají hodně přátel a denodenně se s nimi vítají, už jen to, jak se chovali manželé k sobě a synovi, ale celkem vylučuje to, že by jejich chování bylo ovlivněno Vitálem. To samé platí třeba v případě návštěvy manželů Masonových, kteří se objevili na začátku 2. dílu, pak dokonce tu máme příklad v podobě Tety March. Ne, že by vždy Dursleyovi byli z těchto návštěv nadšení, rozhodně ale byli schopni se držet nastoleného plánu a chovat se k ním mile. Jak víme z období, kdy se Vitálu vystavovala hlavní trojice, medailonek způsoboval, že jeho nositel měl zlé pohnutky ke všem v okolí a čím déle byl Vitálu vystaven, tím tady tyto pohnutky sílily. Je samozřejmě možné, že izolací, do které se Harry, Ron a Hermiona dostali, to mohlo být umocněno. Dursleyovi ale naopak byli dlouhodobě vystaveni Vitálu 10 let, než Harry poprvé odjel do Bradavic. A nijak zvlášť je to v tu dobu neovlivňovalo. Nebo se to alespoň tak nejeví. To, jací Vernon a Petunie byli, totiž Vitál nijak nezměnil. Ze vzpomínek a doplňkových materiálů na Pottermore je dost jasné, že Vernon byl od počátku nenávistný ke všemu neobvyklému a právě to byl důvod, proč Petunie tak okouzlil. Ta na jednu stranu záviděla sestře, která měla kouzelnické nadání a díky tomu si ji rodiče cenili asi trochu více než jí. Na druhou stranu ale začala její schopnosti nenávidět, nejenom proto, ale i z její vlastní podstaty. Vernon, který neschvaloval ani představivost, byl tak ideálním partnerem, se kterým neměla zažít nic překvapivého nebo záhadného, čehož měla vlastně plné dětství dost. Nenáviděla to a doufala, že už nic z toho nebude muset zažívat. Vždyť se sestrou téměř přerušila všechny kontakty a dlouho trvalo, než se odvážila Vernonovi vše vysvětlit. Jak se pak asi mohla cítit, když právě před jejím prahem našla uzlíček se svým synovcem, který měl za pár let jezdit do školy, do které ona nikdy nesměla a jejíž výuku vlastně nesnášela.
Vernon měl velmi podobnou povahu a vzhledem k tomu, jak spolu vychovali syna, nemohlo to dopadnout jinak, než že i on bude Harryho trýznit různými způsoby. Vitály na to prostě neměli vliv. Darcylovi prostě takový byli. Jediné, co podle mě přichází v úvahu, je, že by Vitál tuto jejich povahu mohl umocnit. Ne každého totiž jeho působení změní, jen může jeho zlé vlastnosti ještě více posílit a dát tak nějak do popředí. Jako příklad můžeme použít Dolores Umbridgeovou. Jak řekla Hermiona, je to zlá ženská, zlá a zvrácená. Což dokazovala během celého školního roku, kdy pracovala ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Vitál se k ní pak dostal díky Mundungusi Fletcherovi, který medailonek ukradl z domu Blackových a ve snaze ho prodat, jej musel pracovníci ministerstva věnovat jako úplatek. U ní Vitál daleko spíše umocnil její povahu a ona se tak vyloženě vychutnávala vyšetřování čarodějů z mudlovských rodin, které nemilosrdně posílala do Azkabanu, možná i přímo na smrt. Nabyla více důležitosti, používala ho jako důkaz jejího čistokrevného původu a de facto jej prostě využila naplno, až se to zdá trošku hrozivé. To si ale myslím, že případ Darcylových nebyl. Podle mě se prostě chovali Harrymu tak, jako by Vitál vůbec nebyl. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil. Pokud ano, budu velmi rád, když videu dáte like a případně zanecháte u kanálu i odběr. Zdála se vám tahle teorie reálná, nebo souhlasíte spíše se mnou, že možná to tak na první pohled může působit, ale ve výsledku to pravdou pravděpodobně nebude? A váš pohled mi můžete napsat dolů do komentářů. Budu moc rád, když mi taky dáte návrhy, co byste chtěli v budoucnu vidět na tomto kanále, ať už se to týká pořadu Potterova hodinka, Magická sedmička nebo vlastně jakéhokoliv jiného videa. Teď už se s vámi loučím a opravdu doufám, že se zase společně setkáme u nějakého příštího videa.